slovo říká, každý ať dává, jak to má v srdci. Nepodli, aby necítil sebe nuceným, aby to nedával z lítosti, a pak, aby necítil sebe povinným, že někdo tebe nutí něco dát, co ty dát nechceš. Proč? Protože Bůh není chudý Bůh. On není jako bezdomovec, který snaží se z tebe dostat za každou cenu. Když mu nedáš, umře hlady. To spíš my ti, kdo potřebuje Boží pomoc a Boží požehnání. A Bůh říká, když ty dáváš, tak podívej se na to jako na investici, jako na rozsívání. Jo? A jedna je podle své víry, protože dávání nejde jenom o penízech. Dávání je to, co ty dáváš od srdce. A ty můžeš dávat od srdce člověku radost, ty můžeš dávat od srdce člověku naději, ty můžeš sdělit s člověkem svou víru. A to všechno je dávání a je to jde o srdci. Dávaj to, co Bůh dává tobě na srdce. Spolupracuj s Bohem ve svém srdci. Protože my používáme někdy techniky, protože my myslíme, že technika nás něco pomůže nám udělat, ale v tom je chyba. Nejde o techniku, jde o spolupráci s Bohem. Bůh tobě něco říká. A když ty to děláš ve spolehnutí na Boha, tak pak máš vztah s Bohem. Bůh pak řeší tvoje věci. Ty, když dáváš, protože věříš, že Bůh tobě to dal na srdce, tak je to Boží věc postarat se o tvém životě.